Dnešní video bude pain. Už je to druhý pokus, protože ten minulej byl poměrně velký pain, řekněme. A to jsme natáčeli jen chvilu. Ale to nevadí, máme tady další, snad už lepší pokus. A jdeme pojďme, máme tady 5 černých Petrů, jo. A uvidíme, co nám padne. Každopádně budeme točit tak dlouho, dokud nezbyde jenom jeden brawler a to si děláš prdel. No. Děkuju. Okay. By 5. To bylo ani nevím, ale ne. Nep. Kámo, to si děláš, protože... OK, no, tak GG, hochu. Dobře, teď je řada na tobě, ale dobře, Riko není zase tak špatný, tak to pohodě. Dámy a pánové, Catman a jeho šílený výtvor, má tam asi bambilion, kámo, těch postav, má tam 5 černých Petrů samozřejmě jak já, ale má tam víc postav, má víc čeho vybírat, budeme tady díl a si můžeš, Kéťo. Mafan. Tu je dobrý, jaký Frank, a prosím mě. Já pohledu do těla. Meniny. Meniny, meniny dvojče. Su. Ty jsi na konec. Kamu. Černý Petr. Poslední 2:50:50. A mliko. Hraj za mlíko. Okej, Miko. Hraj za mlíko. Mlíko. Hraj za mlíko. Mlíko. Tak jo, dámy a pánové, jdeme se na to vrhnout. Dámy a pánové, switchu si za Rika. Jdeme na to. Gold v Minecraftu nebo gold v realitě? Gold v Minecraftu. To je špatný. Do you claim no? No, tak to ještě nějak nechcípnout by se hodilo. Hezky. Mám vyskočit, mám vyskočit? Jak chceš? To vaši vej. No, vidí, nějak se mě za to zajet tam. To já jsem mega opice. To seš! Ne, já jsem měl vyskočit. Nevadí. Hlavně, že nejsme čtvrtí nebo třetí, nebo pátí při nejhorší. Tam se Borka jmenovala Šele a měla Šelinu. No kamo, tak to zdrhni, hele. Víš, že tady jsem. Oh no. Jdu na ně vyskočit, kde? Pozor, no. Prostě... já. Proč zase očekáš? Proč jsem sandwichy? Může tam mě je mega malo chápe. Kolika ty na ně máš prosím tě rank? Nevím, já mám low rank. Kamu, ne, on dostal jak si... Bracho, víš, že nejsiš nesmrtelný. Co to bylo? Jakože na něm kolik máš poárků, ale... Jakože na Mekovi. No, tak nějak 12 tisíc. Krása. Jděte šině do opice!
No, na neho nevím úplně, jestli chceš rašovat. No. Já ho rašnu. Nerašnu ho, on dělá ten blázen. Oh, ne. Tuto borku já nemám rád. Tuto taky ne. Já nemám rád. Kam ono tak dělej. Běž, pojď. Jump. Jump. Bro, co to je prostě? Co tam je? Kámo, ona už zbývala poslední. Nevadí, nevadí. No, I don't like you. I don't like you. Okay, kámo, dávky jsou nám do... Dobej. Tak, ten mě zabije na jednu ráno. No. Mě taky, neboj. Protože atomová bomba. No. Taky bomba. Kámo, proč mě doslova... Kámo, jak je možné, že mě doslova na počítači přichází notifikace? Ty máš Baby Shark? Au! Ne, já jsem ještě dal minus. Nevadí, další round, let's go. Ušujem. Sedmý win streak. Každopádně dáme, pánové. Jenom celkově ode mě očekávajte, že hele vidí spoustu. Neříkám, že všechno bude skateou, podle mě on není takový šílenec jak já, aby to pařil 24/7. Ale když bude štít někdy zase, tak můžeme zase spolu udělat nějaký takovýhle video. Uvidíme třeba no, protože vlastně se netrefí, jo. Proč? Pojď, hlavně žiši, než prosím. Aha. Tak nic, no. Teď je otázka, když on dělá toho Shadow Clone, je to jeho dítě, nebo? What? Oh no, ne. Jump, last jump. Nevadí. Nevadí, pohodě. Čo? Musí to nabít, je to oni. A to ani myslím není. Já jsem čekal ráno, že nám to bude trvat jako díl vůbec, nebo minimálně mě, že to bude trvat jako mnohem díl se vůbec dostat jako na 15. rank, jo. A life could be dream. Počkej, za to není copyright, doufám, že ne. No tak teď, kamo, teď se od ní drž dál, ona dává teďka damage jak svin. Já nejmám.
Díky na mě? No tak jako tady, jako nevím, pane, tady se to pane nevyplatí zrovna. No tak no, na mě počká, tak to. Jsem dát, to byla chyba, já jsem k němu neměl chodit. To ani nedostávám takový mínuska, jak jsem čekal. Nebo takhle, jako by challenge, ty máš už splněnou i já, a takže teoreticky si můžeš potom říct, toho chceš jako za brawlera. Ne, fakt, jestli chceš, tak si můžeš teda vzít jiného brolíka, to je na tobě už. Já myslím, že to já budu. Co? Já potřebuji to sadlej surpres, abych se mohl soustředit. Ty vole. Kamu, já mám co den, kamu, 500 pohárků plus. Za Leona, a kdy to vyšlo? Okej, okay. Teďka když dáme win, tak mám 17. rank. Nemůžu, paní, nic mi dělali, kterou teď tam byl. Sandwich s parma, kámo, kámo, nevím si, co jsi měl k večeři, kámo? Sandwich s parmazelou. A to. Kámo, teď ti prostě napadlo slovo parmazela. Jola. I don't like her. Melody is not good. Can you spawn? Because if you don't spawn, I actually die. A tak to má být. Můj svět je tvůj. Tak od dneška budu i já hochu. A tak to má být. Au, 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 au. Uteč, ne, Rašu. To byla chyba. Protože teďka nás si necháveš. Že si to jsou. Kamu, děláš si srandu, jak mě mohl dohnat. Vysvětli mi, jak to mohl dohnat. Oh ne, Frank Mon Mondela. Mon
Jo, Diablomon. Kámo, jestli jsem jebne zrovna ten gold. No choď sem! Kámo, ale prostě po mně jde celá mapa. Co to je? Vinou skillové. A ten tik tam? Wingo, tak je about that thing. Kraj je about it. Last one game remaining to the get na 17, jedna hra zbývá. Ty krabe. Ok, nejsou přesně jak říkám, protože máš 17 rank. Mám, dámy a pánové, je tam rank 17 a Marsi 17 a Kéťa se tímto videem s váma loučí. Já zkusím Rika dát ještě v offscreenu na telefonu na rank 20, abych tak nějak splnil to, co jsem já chtěl. A my dva se s vámi teďka loučíme, já tohle úžasný video sestříhat, mám tam hodinu záznamu, takže si myslím, že to bude dostatečný. A dáme pánové, čus.